Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším videem ze hry Total War Warhammer a z našeho let's play za bestie, z let's play, který se blíží ke konci, snad ke zdárnému konci, konečně po říši, kterou jsme tak nějak ukončili neslavně, Bretonii, kterou jsme taky tak nějak ukončili neslavně a zelenokožcích, které jsme tak nějak ukončili, snad konečně ukončíme něco tak, jak se má. I když upřímně mi je to úplně jedno, jestli jo nebo ne. Já si to hraju, jak chci. No, našimi cíli je Marienburg a Boris Ohleduplný. Marienburg je před námi. Opevnili se ve svých městech, což jim absolutně nepomůže. Mají tady v Nidesdorfu armádu, v Marienburgu armádu. Marienburg je... No, tam jsou velké meče, prosím, pěkně. A teda chabá, ale posádka. Nidesdorf má zajímavější posádku, ale je tam velká armáda. Ale nemá to hradby. Ne, má to hradby. Počkej. Tohle je trošku... Tohle mě štve, že tady se vám zobrazují hradby pro tenhle. Ale tady se vám nezobrazují hradby pro tenhle. Přitom tady se vám zobrazují hradby. Co to je jako... Proč? Možná jako, že mám... Ne. Neukazuje se to. Chyba. Haló, našel jsem chybu. Nic. No, zjistíme prvé Nidesdorf. Přesuneme se. Malagor. Jak to, že Malagor má tak malý pohyb? Jsem nějak... Kazaraku, Malagore, neopouštěj mě. Ach jo. No, oni tam přijdou ještě ty stáda, tak to je dobrý. No, oni se nějak pohybují pomalu strašně. No, to už je lepší. Zkusíme zautočit na tohohle z toho. Co kdybychom jim zničili hradby? Poškodit budovu... Poškození budov v daném sídle. A... Základní šance. A počkej, poškození hradeb, to jsou... To je tohle. Že jo. No. To není ono. Teda tady. Tam musí být speciálně něco na hradby. Hele, to vykoumáme. Tohle jsem ještě nikdy nedělal. Zvlášť za bestie. To jsem vždycky útočil. Silou. Kde je Brod? Tady je řeka a kde je Brod? Mně to nabízí pohyb jenom podél řeky. Naprd, nevadí. My půjdeme... Exozeus, cože? Půjdeme sem, hle. Hád má bod. Háde, ukaž se, co ti dáme. Způsobí poškození? No jasně, já to potřebuju. Tak. Tak znova HD. Poškodit budovu a poškození budov. OK, poškodit budovu, jakože si vybereme to, co chceme poškodit. Dobře. A co je, co jsou hradby? To jsou hradby, ale dělají... Ježíš Maria, co to je za pavouka tady? Nope, pryč. Stážete se, vojska. Pavouk. Shit. A tohle jste... Způsobuje poškození všech budov, takže všech to poškodí nějak míň, že jo? To, když soustředíme se na jedno, tak to poškodí. Tohle jste přidává... debil, přidává sídlům hradby. A počkej, a proč jsem myslel, že tohle to vytváří hradby? Nebylo to u zelenokošců, že to vytvářelo hradby, to je jejich jakoby to hlavní sídlo. Že nějakým upgradem získali hradby, nebo tam musel být extra. Nemusel být extra budov. Nic, tak poškodíme tohle. Síla hradové 100, to musíme asi zničit kompletně, co? A mám času dost. Náklady na verbování jednotek, zkušenosti pro všechny nově. Hele, dáme rychlost pohybu, to nepotřebujeme. Na kolik je to kol? Na 3 kola. To je stejně k ničemu. A my se prostě přes tu řeku asi nedostaneme. Jo, počkej, my nemáme vyhlášenou válku s nima.
velký sranda ještě. My se přesto nedostaneme asi. To nevadí, necháme je, ať tam to vyhlásej. Neúspěch, jo? 70% a neúspěch. Ne, dostaneme se přesto. Ale on se přesto nedostane. Počkej, můžeš se tady přebrodit? Já ho nechci nechávat samotného Kazraka, protože ten než by tam... Jak se tam dostal? Co to tady hnísá? Malagor prostě asi neprojde. Malagor asi neprojde. To je zrada. To je zrada. No já na něj nechci útočit ještě, protože bychom tam jeli jenom s jedním, že jo? A on by pak zautočil a měl by docela zajímavou převahu. Takže to jako asi ne úplně. S tebou... Poškodíme hradby. Stále nic. Stále OK. On to asi bude furt... opravovat. To asi nemá cenu vůbec ničit nějak. Co chtějí? Oni zase po mně chtějí prachy, že jo? Oni chtějí spojenství, ale chtějí, abych jim zaplatil. Jakoby mě měli co nabídnout. Si troufaj. To si troufaj teda. Ne, on prostě nemůže jet přes to. Tohle to je tak... V Empire Total War jste měli na těch řekách znázorněný mosty. Já musím držet u sebe. Měli jste znázorněný mosty a bylo tak vidět, odkaď kdo jde. Tady je vidět absolutní naprostý. Jo, to je stádo. OK, dobře, tak Malagor, konečně. Hurá, někam se dostáváme. Sakra. Kazrak. Zautočí, vyhlásit válku. OK. Vyzývejte si... Ne, tohle ne. Tak, dvě kola, ale dvě kola, tři kola už. Protože teď jsou najednou tři kola, předtím bylo 1-1, 2-2 v jedné bitvě, co jsem bojoval. Pak bylo teda 2-2, 4-4 nebo něco takového, a teď je 1-1, 2-3 dokonce. To je ta síla, že jo, podle který to... Počkej, pracovní síly, blablabla. Množství pracovních sil, které budeš mít závisí na velikosti tvé armády, čím větší vojsko, tím více dostupný. Mám velkou armádu, co kecáš? Ono to asi bere jakoby počet, no. Tak vzhledem tomu, že jsme teďka zredukovali více ty 90-kové regimenty na 60-kové bez Tigoru, tak to asi takhle jako bys počítá. Vedí. Odtáhni se. Malagor se půjde podívat semhle. Tak. Máme kolo. Tady jde agent nějaký cizí. Zničení frakce. Počkej, to byl ten... Oni zničili černou jámu. Proto mě furt chudák žádal o spojenectví. 49%. Neúspěch. Jak je zvykem u háda neúspěch. Počkej, toto sídlo... Oni mají přirozený ztráty? Jak to, že už mají přirozený ztráty? What the fuck? Tam je taková nákaza chaosu. Není? Tak jak to, že mají... Jak to, že tak rychlý? What the hell? Kde seš, Kazraku? Tady seš. Tohle nebudu bojovat z jednoho prostého důvodu. Já bych si to zabojoval. Ale nebudu to bojovat z jednoho prostého důvodu, protože jsou tady hradby. A to bude trvat moc dlouho. Takže a ta bitva je jasná. 4. OK. A 17 zemí. Dobře. Můžeš ho zabít?
Nemůže ho zabít. Co jsem to zase dostal? Nějaký achievementy. Úžasný. Dobrý. Tak. Čekáme. Můžeme zautočit. Háde, že by se třeba teďka předvedl. Konečně, hurá, úspěch, paráda. Dál. Dem. Ale tady má ještě velkou armádu. Už se zdrhl. už. Zautočíme Malagorem, Kazorak bude tentokrát jenom podporovat, furt útočím Kazorakem. Tak. 30 tisíc, to je hezký. No a takhle probíhalo těch asi 40 kol, který jsem hrál. Který jsem přeskočil. Takže opravdu se ničeho nebojte. O nic jste nepřišli, protože tahle kampaně je naprosto a totálně úplně mimo. A třeba tohle už na tom absolutně nezáleží. Jsem mohl zničit tou druhou armádou Kazrakovou třeba. Ale Midenheimovští se zde ukázali. Rychlost pohybu teďka nechci snížit. Náklady na udržování, proč ne, mě úplně. Bestiální zuřivost. Nákazu chaosu. Jdeme vraždit agenty jejich. Možná někdy. Co jako má silnou tady armádu? Nemá. Not likely. Počkej. On tam nedojde, Malagor? Malagor je taková... Tady nemáš hradby, co? Nebo to neukazuje, kolik tady má regimentů? 6, tady má... 6, 2 hrdiny, ale hrdiny level 17, level 9. Ale víte co, že bychom si to dali. Tohle si dáme. Kazrak si to vezme. Sám, tentokrát bez pomoci Malagora. Snad. Pár zraněných regimentů, jako vždy, harpie jsou zraněné. Harpie jsou jednotky k ničemu. Jsem zjistil brzo po jejich naverbování, ale už je máte pojmenovaný a už jsem si je tam nechal. Hele jo, vidíte to, to mi připomíná pojmenování. Jste někdo? Chtěl jste někdo něco? Asi nechtěl. Krvavá kopita, centigoři. Máme tam nějaký centigory volný? Co musím podívat. Letající slepice harpie. Na ty bohužel už nedojde, protože už nechci harpie žádný, takže smůla. To je všechno. Takže krvavá kopita. Když se to někdy nahraje, ta mapa! Letající slepice škrtám, soráč. To taky škrtám, to už bylo. To je všechno. To je krvavá kopita. Hurá. Centigoři, tady žádný centigoři nejsou, tady to stejně nemůžu ani pojmenovat, myslím, že... Tak, zautočíme naprosto... Co on má za jednotky? Ani jsem si nevšiml, co má za jednotky, nevadí. Jeho jednotky jsou irrelevantní, naše jednotky jsou nejlepší. Naše jednotky jsou... Všechno, co si může taková bestie přát. Naši hafíci. Beastman. Se přeřvávají. Jsou šťastný bestie. Že už to končí. Ach jo. Přímě nevím, jestli budeme začínat něco dalšího z Warhammeru, dokud jakoby se neobjeví nějakej dokud se neobjeví ten Warhammer 2, stále nejsem přesvědčen úplně na 100%,
jestli jej budu hrát. Ale... Nevím, no. Jak říkám, nejsem úplně... totálně přesvědčen. Ta praktika se mi nelíbí, co oni předvedli, ale tak... Uvidíme, uvidíme, jsou tam skaveni, no. Jsou hustý ty bestikoři. Ty jsou fakt dobrý. Počkej! Tak, cinematic view. Koukám, že to podnebí je takový a la chaos se zmocnil zemí a... v záloze smečky gorů. A tady si, tady se veze pán. Tady se veze pán, má vlastního řidiče. Má vlastního gorskýho řidiče. Kazrak, jednooký. Počkej, je fakt jednookej? To nevidím pořádně. Kazraku, počkej, zastavte se. Pauza, pauza hoši, stop, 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 střih, střih. Vypadá, že je jedno, okej. Okay. Je to, tady to levý oko asi bude nějaký. Nebo tohle, tohle jakože má víc chráněný, jakože v té helmě. Víc chráněný a tady, tady nemá oko. Jo, jo, to asi nemá oko. Jo, jo, vidíte to, je to jedno, okej. Okay. Jo, tak, jak se jim ta jejich armáda přesunula? Oni mají nějaký šermí, ne, oni mají vlastně velký meče, tady je Boris, jo, to mají ty pod tu posádku. Mají průkopníky, průkopníci dostanou asi na frak od harpí. Tak. Dá se tohle celý takhle jakoby uzamknout a takhle jakoby poslat na ně? Že se mi to nechce moc mikro. Brzděte, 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 brzděte. A vy přidejte. A vy taky. No, vy běžíte, ale neukazuje to, jak si běží rychle. Harpie, ještě se stáhněte, protože ty průkopníci, nebo co to je průkopníci. Běžte z lesů, z pozoskály, útok na průkopníky. Charge! Salvy! Se kryjou těma štítama. Nice, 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 nice. To se mi líbí. To se mi líbí! Akorát tohle se mi nelíbí. Kazraku! Sejmi toho jejich hrdinu! Sejmi toho jejich hrdinu! Jak se jmenuje? Otto Obrněný. Minotauři, ne, netvoři z močálu, útok na velký meče. Harpy je stáhnout. A útok. Pesani na velký meče, asi úplně hele ne. Kazraku, zaútoč na ně. Zautočte na ně. Zautočte na ně! Harpy zase utržili největší ztráty. Trošku to schytali i minotauři. A nějak dobrý. Aspoň byl hezký záběr. Nečelní útok.
Mě to fakt nebaví sledovat takhle, jako to je o ničem. Hezky. Cinematic view. A zblízka. Šš, jsou masakry. To je hrozný. Jo, bohové vás opustili. Podívej se za sebe, tam jsou bohové. Haha. Ty vole. Oh. Oh. Ah. Dobrý. Končíme bitvu. A bylo hezké. To bylo hezké. Měli jsme v podstatě stejný... Tyhle, a takhle rychle se to teďka... V podstatě stejný množství jednotek, ale samozřejmě vůči zkušeným a vycvičeným bestiím a silným bestiím to neměli šanci. Ale neměli ani za nehet, co by se vešlo šanci. Kazerak získává bojácný, no tyhle, to je nesmysl. To je nesmysl. To je taková hloupost, aby Kazerak měl bojácnej. Co má za vlastnosti Kazerak? Jednooký, skvělý přepadávač, skvělý útočník, korného vstek, stále v říji. OK. Tak jo. Cínčův spiklenec, nebo jak se to... Cínčův, nebo Cínčův. Nenávidí lidi, požehnaný bohy, energický, rád se chlubí a bojácný. Energický, bojácný, tyhle. Taková hloupost. Takováhle postava by nikdy neměla získat vlastnost bojácný. Nesmysl. Co má zase hád za vlastnosti? Hád je tvrdák, proč ne? Tak, tyhle z ty jižní části, nebo jižní zbytky Marienburgu jsme dostali, 60%, že by. Kritický úspěch, nice, HD. Tuhle jižní provincii jsme dobili, teď nám zbývá ještě tahle ta provincie, tam by měla být dvě sídla. Dvě sídla, přesně tak. Je Vase je zde a někde bude tady ještě další. My pošleme Malagora, Kazraka. Cestou bychom mohli vzít třeba Gorsel. Proč ne? Že pak po cestě si zastavíme. Posádka žádná. My se budeme ale muset... víte co? My se budeme muset postavit do táborového postavení. Já pošlu háda tady. Tudy má. Hele, tady má armádu uctívačů Lurika. Je to Boris? Ne, je to Rikard. Ne, to je tam napsaný. A není tam Boris? To byl boss, to by tam byl Boris. Nic, hele, můžeme se postavit? Nemůžeme se postavit. Můžeme tak maximálně počkat. Kolik máš level? 11. Je úspěch. Tak. Tak, potřebujeme doplnit trošku stavy. Ta armáda nám tam přišla přímo před čumák. A výborně. Tak, to se mi líbí. Armáda přišla přímo před čumák. Impossible. A to není impossible, to je zcela possible. Malagor bude útočit, Kazrak bude... podporovat. OK. Cuká se, cuká se!
Už se docukal. Máme přepad. Není přepad? Nebyl... Nebyl přepad, normální bitva. Tak tohle bude ještě zajímavější. To bude o něco zajímavější. Protože oni mají... Dělo. Oni mají tady tohle a mají ten Luminark, nebo jak se to jmenuje. To nebude jen tak. No tak se mi to líbí. No to se mi nelíbí, jak se točíme dokola, ale zkusíš šestit za 30, to se nebudu zkoušet, to zahajíme rovnou rozmisťování. Zleva nám přijde Kazrak, to znamená, my většinu svých sil přesuneme na tuhle stranu. A jízda to zmáčkne z tohohle křídla, co to tady máš? On tady má svoji jízdu, říšský rytíře. No, to bude trošku problém, protože na to není naše jízda uspůsobená. Naše jízda je spíš proti pěchotě dobrá asi. Což znamená, my to uděláme jinak. Vzhledem k tomu, že on tam má zbroj a štít, tak my tady máme zbroj prorážející pěchotu. A tahle pěchota, on má 6 regimentů. Au. Ale tady to nevadí. Tahle pěchota půjde středem, což bude trošku masakrózní. Asi vzhledem k tomu dělostřelectvu. Hoši, nebudu vám nalhávat nic, ale je možný, že se všichni nevrátíte. No, je to tak, hold. Já si nic neudělám. Tady s tím něco možná udělá drtičkostí. Ale já teda rozhodně asi moc ne. Tak, no spíš to dáme asi semhlec. Na tohle křídlo tady bude potřeba podpořit. A... Já přemýšlím, kam dáme ty, kam dáme minotaury. Já bych si vždycky představoval, že oni se rozeběhnou rychlejc a prorazej skrz tu pěchotu a jako první udělají tu steč. To by bylo super, kdyby šlo ovlivňovat i jakoby rychlost těch jednotek, nejenom z rychlostí chůze na běh, ale i různý jakoby rychlosti běhu typu, že tak jako pokusem, no a pak těžký sprint, že jo, na závěr. Takhle by jako bychom se rozešli, pak tady bychom dali hezky tak pokusem, no a tady od té bílý čáry třeba těžký sprint a steč. A tady by šli zároveň a od téhle hranice by minotauři bych zrychlil a ty by vypálili prostě a zautočili by čelem na tyhle jednotky. No, za jaký vždycky představy, jak by mělo něco bejt. Ona to tak stejně není. Tak, zahájíme bitvu tak, že to asi zapauzujeme. Sakra, jen daleko trošku. Malagor to bude muset teďka zvládat asi sám a bude to muset zvládat asi rychle, protože nepůjdeme pomalu. Já tyhle jednotky budu muset asi dát hodně bokem vzhledem k tomuhle. Já nechci odlákat, já chci, aby šli proti těm Bestigorům. No a to bude chvilku trvat, než se sem dostaneš. Kazraku, pojedeš napřed. Ty to zvládneš. Já ti věřím. Běžte. Šup. Dělej, znetvořená pěchoto. Útok. Natočte se. Pauza, protože tohle z toho bude zase skupina a zautoč... Proč to teďka? Ne, zrušte rozkaz. Skupina. Zautočit. Jo, funguje to takhle. Zautočit, výborně. Šestdesetko se trošku přesunulo. Se přesune ještě. Střelci palte. Vy máte blbej dosah, co? Ty zautoč čelně, dha. A to je asi všechno. To není všechno.
Sakra. Útok! Ježišmarja, oni stojí. On to nefungovalo. To nefunguje. Oni... čekej. Tam jde o to, že když vytvoříte takhle... Jednička. Uzamknout. A když zautočíte, tak celá tahle grupa by měla jakoby jít každá na nějaký regiment, který je v dosahu. A ne všichni na jeden, jak je to tady. Takže tohle to absolutně nefunguje. Ostatně, jako vždy, to nefunguje, že? Proč by to fungovalo? Tak. Já akorát bych chtěl poslat někam ty pitomí minotaury. A úplně nemám kam. A pošleme, hele, oni se rozeběhnou na tohle sto. Aby se mohli rozeběhnout na tohle sto. Hele, myslíte, že Kazarak zvládne 3 regimenty říšských rytířů? Uvidíme. Uvidíme, jestli to dá. Tak. Jo, tady to funguje. Tady jdou, tady si je rozeberou, vidíte to? Tak. Pomožte jim. Vyútočte. Vyútočte. To je luminárka, to neútočte. Tak. Vy pokračujte sem, hle. Kazarak to tam dobře řeší. Tak. Mé skryté jednotky byly odhaleny, to by mě zajímalo teda které. semhle, hoši. Kazraku, jedem na to, kde máme toho našeho, ne to je Kazrak, Malgora, tady. Kde Dha? Tady je Dha. To na ně příliš nefunguje. Dha, zničte ten luminárk. Rovno zvučí zraněním. Co se ti bude hodit? Co vy tady vyčkáváte? Zautočte na tohle, sakra. Stojí a koukaj. Kde seš Kazraku? Ne, Dha, Kazrak, tady. Vítězství. Taková lehce zmatená bitva. Ty se dostali až sem, hele. Z nějakého důvodu. Pronásledovali furt. Kazrak. Dobrý, končíme bitvu. Stejně je budeme muset dohnat a dorazit. 5 regimentů měl a 1 průkopník, jasně. Plníme ztráty. Tak. To zabit? No. Co ho nezabil, ne úplně. Já jsem popošel moc. Jsem chtěl jenom trošku. No, tak Malogora dáme do postavení. Co ta pevnost utichá? Tam je docela zajímavý obsazení. Přemýšlím, jestli tam poslat naše stáda, protože jsou k ničemu. Co Vase? Tam není nic. Ale je tam slušná armáda. Hele, obě stáda pošleme na... Vase, ať taky něco dělaj, protože teďka jsou v podstatě k ničemu. To je fakt pitomý, že se nedají koordinovat jejich útoky. O,
je to hodně pitomý teda. Co to bě? Co to bě? To bě asi už víceméně nic. Nepotřebuju třeba tohle. Pro tebe už máme tak nějak všechno hotový. A teď jedno stádo je kde? Jedno stádo je tady, nebo zmizelo? Povinnost volá dost... Cože? Oni mi sejmuli kazraka. Jejich agent mi sejmul kazraka. To si dělají srandu. Tak teďka mám bojovat s levelem 1? Jak dlouho? 4 kola. Ty vole, to si dělají... To si, jak můžou... What the fuck? Třeba, to je jedno. Tady stejně všichni stojí stejně za prd. To jsou ty jejich agenti, no. To jsou ty jejich agenti. Kde máme ten druhej? Tady je. Proč je tak pomalej tenhle ten? Který to byl? Jak se jmenuje? Musel být tenhle. Boris Prorok Ranaldův. Level 20. Mhm. Tak to jo. Tak to určitě. Tak. Stáda se. Napapala hezky? By mě zajímalo, jestli útočili zároveň, nebo zvlášť asi. Těžko říct. Zase mi odhalili... Prvé zabijeme tohle šmejda. A pak zabijeme toho druhého šmejda. Kde je? Tamhle. Okay. Pevnost útěcha. To asi nebudeme úplně dobývat. Vy můžete jít dobývat. Můžete jít nahánět tyhle ty parchanty. Tak. OK, tady máme, nám zdrhá ten šmejt. Můžeme. Příliš nízká, to je nějaký super mega agent. Má 25% šance na úspěch, jo. OK, jsme vyléčený, respektive, počkej, hele, můžeme postavit už tohle, nemůžeme 10, kolik máme, 4 přebytek, což je jenom 4, 6 přebytek jenom, do prkínka, to je málo, nejsme vyléčení, ani zdaleka nejsme vyléčení. Tady ještě 3 regimenty potřebujou. OK. Stáda si to tam hezky řešej, to je super. Tak, je, on došel, ach jo. Vždycky baví, jak oni jdou kolem a zastaví se přímo. No jo, jenže oni tu, toho zemětřase, oni všichni odhalujou, to není fér. Rychlost pohybu, to mě teďka nezajímá. Kolik to je? 3 kola jenom. Stáda vyhrála. Stáda půjdou do stedům. Jaký je nejsilnější stádo v současnosti? Je 14 regimentů, 17, ale podsuchaný, nevadí, ty jsi silnější a budeš navíc spojený s tímhle. Tak to je, no počkej, zadáme oba, tak. Skrytý tábor, ono je to furt vyhazuje z toho skrytýho a ty jednotky se prostě nedoléčej. Nesmysl tohle z toho. Začni je vraždit, háde, OK, tak. Konec. Tak. Třeba. To je jedno. Dobrý. Helejte se. Konec dílu. Konec epizody. Nezničili. Porazili stádo, ale zaplatil za to. Vítězství v kam... OK. Tak... Tady vidět, jak to probíhalo, jak jsme to čistili. Tady jsou události, to je docela dobrý, ale to se mi líbí, to není špatný. Tady to postupuje ty kola. Je, dá se to zrychlit, to už je zrychlený. Okay.
Mě by to měli zrychlit dvojnásob. Já jsou vidět ty tečky těch našich armád, ale my jsme byli většinu dobu ve skrytých táborech, takže tady čistíme. Co bylo tam to teda? Nevím. Tak to jsem myslel, že bude ještě aspoň jeden díl. Já jsem chtěl udělat třeba jubilejní 30. díl, ale myslel jsem, že dva díly budou tak akorát spíš. A ono ne, helejte se. My jsme to zvládli. My jsme to ukončili. Můžeme pokračovat v kampani, ale sami snad vidíte, že už je to o ničem, ta kampani. Není tam nic, kvůli čemu bychom měli pokračovat dál. Není tam nic, co by nás nějakým způsobem mělo zajímat. Nic, co by bylo zajímavé. Dokoukáme tady naše představení, které je tak jako trošku zpomalený, měli to ještě zrychlit víc. A nebo jsem to hrál spíš moc pomalu. Myslím, že lidi to byli schopni zvládnout za daleko míň kol. Ještě 240 kolik nebo kolik. To každopádně, no. Ach jo. No. Co dál s Warhammerem? Dál s Warhammerem je to, že my máme ještě elfy. Máme ještě kampaň s elfama. A ta je zajímavější. V tom smyslu, že se tam něco děje. Sice je to teda velmi jakoby jednoduchý, to, co se tam děje, že prostě upgradeujeme strom a s každým upgradem na nás přijde armáda bestií. Takže jako bestií se úplně tak nezbavíme. Ale aspoň něco, lepší než nic. Tady jsme nechali ten brokel, to oblíhání toho brokelu, jak se nám to nepovedlo. A pak jsme se teda stáhli, zůstala ta provincie. To jakhle vyčistili. No, takže budeme pokračovat v elfech. A dokončíme elfy. Nemám vůbec teďka šajna o tom, kdy vychází Warhammer 2. Jsem to zapomněl, respektive si to nepamatuju. A musím se na to podívat. Přemýšlím, jako jestli by nám to třeba stačilo. Ty elfové do té doby, než vyjde Warhammer 2. A nebo bychom si mohli udělat takovou pauzu s Warhammerem. Proč ne? Jedeme to už strašně dlouho. A dát prostor taky něčemu jinému. Tady už to šlo docela rychle, jsme to čistili. Tam to šlo. Ten Middenheim šel docela rychle, oni měli velký území, neměli ho tolik chráněný. I ten Hochland šel rychle. No. Že si říkám, že je zbytečný trošku začínat novou sérii, novej Let's Play, kterou bychom třeba nedohráli z důvodu toho, že vyjde Warhammer 2. Ale to je vlastně, o tom se bavím, že nevím, kdy začíná Warhammer 2, takže ani nemůžu říct, jestli by jsme stihli dohrát nějakou kampaň nebo ne. A hrát to jenom tak, abychom to hráli, za stolik jako asi ne. Těch her je spousta, trošku pustíme taky ostatní hry na kanál. Budu se vymyslet, co teda. Nevím, jestli to bude nějaká další strategie, nebo ne. Ale něco se určitě najde. Tak, tady jsme vyčistili poslední zbytky Hochlandů. Hochland se celkem bránil, ale šance pramalá. Mě by zajímala jedna věc, hráli jsme to na normál, myslím, že tam bylo. Což já si myslím, že ta kampaň je o stupeň ještě lehčí než normál, protože nevím, je lehčí třeba než jiný kampaň, je lehčí než elfové, je lehčí než ta velká kampaň. Tam jsme dobili brokel tady. A jakmile se člověk rozjel, tak už byl k nezastavení. Tam strašný problém jsem měl s tím, že ta zničená sídla, ten nepřítel neobnovoval. A mě by zajímalo proč, jestli to je z důvodu, jako že to nejde třeba, což je blbost, protože to jde. A nebo z důvodu, že to je moc nízká obtížnost, normál. A ta umělá inteligence má zakázáno ty sídla obnovovat.
na jednu stranu by to byl takový strašně nekonečný kolotoč. Takový strašně nekonečný kolotoč bojů a dobývání a znovu obnovování a tak dále, tak dále. Takže to na jednu stranu to chápu, na druhou stranu takhle chápu to z hlediska té kampaně, jaká je teďka. Protože je taková malá, nezajímavá, ale zbývaly nám už jenom tady kousíčky. A jsem nevěděl, že tam byl Boris, tyjo, v té jedné armádě. Zajímavý. Tak jo. No. Odblokováno Boris Smrtonoš a Middenland. Pro hraní kampaně okolo zakomáš odblokováno Boris Middenland a můžeš využít v bitvách pro jednoho hráče i pro více hráčů. Co kdybyste mi to odblokovali třeba pro kampaň? Nebo můžu hrát za kampaň? Přidali to tam? No samozřejmě, že to tam nepřidali. No, to byla série z Total War Warhammer za Bestie. Dlouhá to série, druhá série v pořadí, myslím, že po Zelenokožcích. A já jsem snad řekl vše, co jsem chtěl říct, kromě toho, že vám moc děkuju za sledování série, že jste to vydrželi, jestli jste furt ti sami, kteří sledovali od začátku. Pokud jste sledovali od začátku, tak napište do komentářů třeba, že jste to sledovali od prvního dílu. To by mě fakt zajímalo, kolik lidí, kolik z vás to sleduje od začátku. A nebo třeba, u jakého dílu jste začali. Jo? Dejte vědět. A nebudu vám říkat, jestli máte dát like, nebo odběr, nebo tyhle ty ptákoviny. Dejte to podle sebe, to záleží na vás. To záleží na vás. Já vám každopádně děkuju a uvidíme se někdy příště. Tak show.